Pokud v tomto videu řeknu něco špatně nebo se nějak přeřeknu, tak to prosím respektujte, protože BetAKDom je britský youtuber a už hlavně díky tomu se o něm nedá najít moc informací. Takže pokud se nějak přeřeknu nebo něco řeknu špatně, prosím respektujte to. Děkuji. A my už jdeme na ten dokument. BetAKDom je britský youtuber, který si postupně vybudoval silné jméno díky originálním prankům, výzvám a hlavně neustálému vtahování vlastní rodiny do děje. Jeho kanál vznikl už v roce 2009, ale skutečný rozjezd přišel o několik let později, kdy začal pravidelně točit kontroverzní a zábavná videa. Nejde o žádného klasického gamera, i když některá videa ze začátku se mohly točit kolem her. Hlavní úspěch mu přinesly rodinné scény, výbuchy emocí a virální momenty. Příkladem je známé video, kde jeho táta rozbije jeho PlayStation 5. A to není nadsázka. V těchto videích totiž často nešlo jen o hraní. Šlo o šílené situace, které kombinovaly přirozenostní reality show s energií TikToku. A to bylo přesně to, co YouTube v tu dobu potřeboval. BetAKDom se nikdy nebál ukázat domácí prostředí, rodinné hádky a momenty, kdyby většina lidí radši vypla kameru. On ji nechal běžet. A zrodil se tak styl, kde se střídají křik, smích, prankování, rodinné výčitky, ale občas i totální chaos. Z toho všeho se stala značka. A tou značkou se stal nejen on, ale i jeho máma, kterou dnes fanoušci znají pod přezdívkou Mama Bet. A právě ona se stala pravidelnou postavou jeho videí. Často šlo o situace, kdy BetAKDom něco provedl, máma se rozčílila a táta to celé ještě zhoršil. A diváci? Ti to milovali. Jedno video střídalo druhé, zhlédnutí rostla, počet odběratelů letěl nahoru a i když se na první pohled může zdát, že to byla jen domácí sranda, opak je pravdou. BetAKDom přesně věděl, co dělá. Kombinace každodenních dramat, hlasitého střihu, výbušných reakcí a dobře načasovaných pranků se stala jeho tajnou zbraní. Každé video má jasný příběh. Postupně graduje a končí nečekaným výbuchem nebo zvratem, který si člověk prostě musí pustit ještě jednou. Tímto stylem se získal více než 130 000 odběratelů a přes 10 milionů zhlédnutí. Jeho Instagram, kde vystupuje pod jménem xBetAKDom, sleduje přes 100 000 lidí. Na jeho sociálních sítích najdeš nejen zákulisní fotky a videa, ale také odkazy na jeho vedlejší účty, například takzvaný spam účet nebo odkazovaný profil PostelakaDom, což je evidentně hravý odkaz na jeho přezdívku. Jeho příjmy z YouTube nejsou zanedbatelné. Podle dostupných statistik se jeho měsíční výdělek pohybuje mezi 600 až $1150, což je přibližně 13 až 25 000 korun na poměry prankového kanálu, který není v angličtině úplně dominantním formátem, je to skvělý výkon. A co víc, čísla ukazují, že jeho růst zdaleka nekončí. Lidé chtějí víc. Víc křiku, víc nečekaných výbuchů, víc Mama Bet, víc nepředvídatelného chaosu, který dokáže zachytit jen BetAKDom. Je fascinující, jak se z vlastního domova udělal scénu pro nekonečné drama a co ještě fascinující, jak si dokázal udržet diváky, aniž by kdy přeháněl nebo používal efekty, které jsou běžně třeba u amerických youtuberů. Všechno působí autenticky. Lidé ho sledují, protože se s ním v něčem stotožní. Možná i oni mají doma mámu, která šílí, když někdo rozbije televizi, nebo tátu, který radši rozmlátí konzoli
než aby vysvětloval. A i když to všechno může vypadat jako čirá legrace, v pozadí tohoto celého je dobře promyšlená tvorba, důslednost a cit pro moment. A to se počítá. V dnešní době, kdy se YouTube mění a algoritmy často potápí originální obsah, BitAK Dom ukazuje, že pořád existuje místo pro přirozenou zábavu. Je to tvůrce, který nevytváří falešný obraz, ale ukazuje tu nejšilenější verzi své každodenní reality. A možná právě proto si ho oblíbili 10 000 lidí po celém světě. Jeho kanál není jen o videích. Je to fenomén a i když se jednou možná rozhodne skončit, to, co tvořil, tu zůstane. Protože BitAK Dom není jen prankster, je to rodinný režisér chaosu a právě proto patří mezi nejvýraznější osoby britské YouTube scény. A já vám děkuji, že jste sledovali tento YouTube dokument o BitAK Dom. Během scénáře jsem si zjistil, že ten scénář, co jsem si napsal, nebyl moc dobrý, ale omlouvám se, ale pokud tohle sleduješ, BitAK Dome, není o tobě tolik informací ke hledání a já doufám, že jsem vám i tobě, BitAK Dome, udělal aspoň radost. A pobavili jste se u tohohle videa a něco jste se i dozvěděli. Děkuji vám za zhlédnutí tohohle videa a byl bych rád za odběr a za like. Tohle video mi dalo docela zabrat. Omlouvám se za přeřeknutí, které jsem ve videu měl a děkuji vám za slednutí tohoto videa. Mějte se a zase někdy příště. Čau!